Pokud si dobře pamatuju, byť tady je to už dva týdny, a to už je pro paměť vyučujícího téměř smrtící interval, tak minule jsme skončili u debaty o tom, co to byla moderní a postmoderní společnost, a že sociologové případno příbuzní sociální věci nemají moc rádi tyto koncepce, a řekli jsme si, že některé ty koncepce konkrétně teda je máme tady na tom slajdu, tak si stručně projdeme, aby jsme teda dokázali ostušit, jak nahlížejí sociologové a sociální věci na soudobé společnosti a co je na nich fascinuje. Jenom si znova dovolím teda udělat reklamu knize, kterou bych vám vřele doporučil ke čtení a to je Petruskova kniha Společnosti pozdní doby, která je takovým heslářem o více než 100 těch soudobých koncepcích těch společností, které nás obklopují a je rozhodně nesmírně čtivá. Zároveň vás nezavazuje k tomu, že když si ji vezmete, že ji musíte číst od A do Z, ale stačí opravdu přečíst si tři hesla, klidně ji zase s klidem odložit. Tak pojďme teď teda k první koncepci, která vybočuje z toho pravidla, které jsem zmiňoval, a to sice pravidla, že teda většinou sociologové a sociální věci ten výraz postmoderní společnost nemají rádi. Je mezi nimi při nejmenším jedna výjimka, a to je teda americký myslitel Ronald Inglehart, který dokonce, když bychom to řekli tím náboženským slovníkem, k tému pojmu postmoderní společnost postupně konvertoval, to znamená, nepřišel s ním na začátku, ale pochopil, že to je popisek, který je populární a že by bylo dobré se o tu popularitu otřít. Tak, na začátku s vámi provedu to, co rád teda provádím se studenty a to sice, že si uděláme takový malý výzkum přímo na vás, ostatně potom i další téma výzkumu vám potom bude o kousíček blížší díky tomu. A sice pokud prosím vás, abyste si teda přečetli to, co tady máte. Já to přečtu samozřejmě i na hlas, kdybyste neviděli na obrazovku. A abyste si popravdě tak nějak o sobě zodpověděli a abyste tušili teda, jak ten Inglehart teda s nějakou tou svojí myšlenkou původně postmaterialismu, později postmoderní společností teda založil svou slávu. Takže otázka, kterou tady máte řešit, zní, Kdybyste si měli vybrat dva z cílů, na které by se měla zaměřit česká vláda, které by to byly. Takže dva z nabízených cílů, které posléze zazní. První dodržování pořádku. Druhý dát lidem více prostoru k vyjádření se ohledně důležitých politických rozhodnutí. Třetí bojovat proti nárůstu cen. Čtvrtý chránit svobodu projevu. Takže zkuste z těchto, dvou, z těchto čtyř cílů, které by podle vás měla česká vláda vyřešit, si vybrat dva vašemu srdci či politickému smýšlení nejbližší a zkuste si to ještě tak někam poznamenat. Já vám pak řeknu, co jste zač podle Ingelharta, ale to až na konci. Nebojte se, žádné vulgarity nezazní. Tak začněme teda s tou koncepcí a trošku se do toho ponořím, abyste taky viděli, jak vlastně vzniká třeba nějaká ta sociálně vědní teorie a z čeho všeho se to může odehrávat. Engelhardt svůj první článek vydal už v roce 71. Ten jeho název zněl poměrně příznačně, česky bychom asi řekli tichá revoluce, ale česky to nikdy nevyšlo a na co teda Englert upozornil a jak dovodil to, že ta jeho teze teda bude nějakým způsobem smysluplná, pravdivá a k něčemu ucházející. Uh, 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 uh. Díky moc. Uh, tak uh, to, co teda on řekl, že vidí v americké společnosti, uvědome si, kde jsme na počátku 70. let, uh, tak uh, bylo, co si to teda označil tou revolucí, asi bychom rozuměli hodnotovou revolucí. A ta hodnotová revoluce spočívala v tom, že Englát říká, že vidí, že dochází k posunu od čeho si, co nazývá materialismem, k postmaterialismu. Teď, co to je materialismus a co to je postmaterialismus a jak teda se snažil to teoreticky zdůvodnit. Tak ty dvě klíčové hypotézy, na něž teda založil tu svou slávu, tak byla nějaká ta hypotéza vzácnosti a hypotéza socializace. Je poté za vzácnosti, když to vezmeme velice volně a trošku to i zvulgarizujeme, tu Englartovou koncepci, tak v zásadě není ničím jiným, než přetlumočením toho, co už dávno před ním sdělil světu psycholog Abraham Maslow v té své sravné teorii potřeb a té své pyramidě potřeb, se kterou jsme se určitě potkali někde na středních školách, kde teda říká, že při máme nějaké ty základní tři potřeby, to je stít, pí, jíst, pít a spát. Pak někdy se přiřazuje teda k těm základním potřebám i potřeba sexuální, ale o tom se vedou velké spory v psychologii. No a pak říká Maslow, a když uspokojíte ty základní potřeby, tak můžete uspokojit niž vyšší a vyšší a vyšší, až teda někde nahoře je teda nějaké to sebeuplatnění a, a nějaká ta nejvyšší potřeba v té maslovské hierarchii potřeb. Obdobně s tím Englehart říká, že lidé mohou přejít k nějakým těm postmateriálním potřebám, jak se o tom budeme bavit, až teprve v okamžiku, kdy v úzovkách mají zajištěno nějaké to základní ekonomické zázemí, když by se to přetlumočili volně. Druhou tezi, kterou Inghard k tomu přidal a čím vysvětlil teda tu tichou revoluci, tak byla hypotéza socializace, která tedy říká, že nás výrazně ovlivňuje to, zejména v čem vyrůstáme, kdy probíhá teda ta nejintenzivnější naše socializace, jak se o tom potom budeme mluvit v samostatné přednášce. A Engelhardt konstatuje, že ty v fozovkách děti, které teda dorostly do toho dospělého věku na počátku těch 70. let, tak poprvé v životě, ve srovnání s předchozími generacemi, žili jednak teda v bezprecedentně ekonomicky úspěšné společnosti, znovu podotýkám, protože jsme teď v Americe a vedeme tu debatu ala Inglehart, a stejně tak dodává, že vyrostli ve světě, který nezná nejistotu ve formě teda nějaké světové války. Samozřejmě teď můžete začít namítat, ale byla Korea, byl Větnam a tak dál, do niž byla samozřejmě i Amerika zapojená, Nicméně válka, která by se dotýkala nějakého většího území toho euroamerického kontinentu, v zásadě opravdu nebyla. V tom měl nesporně pravdu. No a Inglar tedy říká, že v zásadě tyto mladí, rozumíte opravdu zhruba ti dvacetiletí, kteří teda nezažili ty velké vojny, jak bychom mohli říct po rusku, a zároveň teda žili v dostatku, ale prosím vás, samozřejmě dostatek se nedal srovnávat s vaším dostatkem, že jo? Vy v tomhle jste úplně na jiné rovině, protože jim se mohlo jenom snít, že jo, o tabletech, nových dotykových telefonech a do budoucna implementaci nějakých čipů do našich hlav, že jo, které dostaneme, aby se na Všechno lépe ovládalo, tak prosím vás, bylo to tehdy luxus, ne dnešní luxus. Ale on říká, že díky tomu oni v zásadě mají uspokojené ty základní potřeby a tak nějak se nemusí už hnát primárně za nějakými těmi obyčejnými ekonomickými a primárními potřebami ale mohou skutečně se realizovat někde jinde. Jako ty postmateriální hodnoty zmiňuje Inglehart třeba to, že ti lidé se věnují takovým věcem, jako je ochrana práv menšin, ochrana práv zvířat, šíření myšlenek, že muži a ženy jsou si rovni v tom společenském kontextu a tak a tak dál. Tohle všechno on skrývá pod těmi původně teda závoji toho, čemu říká postmaterialismus, respektive materialismus. A později teda Engelhard poměrně dobře postřehl, že teda slovo postmoderní a postmodernismus se ujalo, takže později říká, že ta proměna je širší, to se prvně, pokud si pamatuju, objevilo v knize vydané v roce 95 a že teda on tu proměnu tentokrát bude nazývat jako postmoderní revoluci a že bude mluvit o moderních a postmoderních hodnotách. Znovu protýkám, vnímejme to částečně jako labelík, labelík, který se může hodit a ne úplně výraznou myšlenkovou změnu v tom původním Inglehartově konceptu. Tak to, co je zajímavé na Englhartovi, na rozdíl teda od těch ostatních myslitelů, o nich se zmíníme, o jejich koncepcí těch soudobých společností, je, že Englehart jenom tak jako neseděl s rukama v klíně a neříkal si, tak jsem vymyslel postmoderní společnost a teď jsem vydal ty knížky a z toho už jako dožiju do konce svého života, ale protože to byl tělem i duší výzkumník, tak založil tradici výzkumu, které se označují ve zkratce dvojitým V, jednoduchým V a S, World Value Survey. A tyhle ty výzkumy od 80. let začaly teda mapovat hodnotové orientace napříč teda světem, ať už teda u mladých, tak u starých. Ten projekt má opakování ne úplně stoprocentně vždycky se, stejnou, se stejným krokem, ale zhruba v pěti až desetiletých vlnách se teda opakuje. A když se podíváme třeba na ty výsledky, některé, které můžeme vybrat, tak jeden z výsledků třeba ukázaný na západním Německu byl ten, že podíl těch, oniž on říká, že jsou postmaterialisté, za chvíli trochu spochybíme tu koncepci, jak se to měří, tak v Německu vzrostl zhruba ze 13 na 31 za pouhý 10 let. Ve východním Německu naopak, kde se dalo čekat, že teda přece jenom ekonomicky na tom nebyli tak dobře, jako na tom západě při tom spojování, tak byl ten podíl daleko menší oproti těm zhruba třetině v západním Německu, tak tady lehce na desetinou. Podobně z roku 2000, když se podíváme na výsledky VVS, tak největší podíly postmaterialistů nacházíme v těch zemích, kde bychom to čekali, to znamená v těch zemích v tvrdě kapitalistických, jako je Austrálie, Rakousko, Kanada. A naopak na druhém polu spektra by byly nějaké ty země, které jsme dřív označovali jako rozvojové země třetího světa a tak dále. Takže výsledky dílčím způsobem tu Inglartovskou tezi podporují ale na druhou stranu uvědome si zároveň trošku ničivost té teze. Protože ve finále vlastně říká, ono bohužel v tomto bude nejspíš pravdivá, že nejdřív musí nějaká ta společnost dosáhnout nějaké té ekonomické prosperity, a pak teprve je schopná se říct, že vlastně ta ekonomická prosperita není to nejdůležitější a věnovat se taky jiným věcem. A teď samozřejmě pomím to, že rozhodně neplatí, že všichni američané, kanaděané, australané a tak dál začali místo toho, aby vydělávali peníze, chránit zvířátka, práva žen, práva menšin a tak dál. Prosím nás to samozřejmě opravdu nemá být řečeno. No a teď, aby jsme teda dokončili tu debatu a zároveň teda přidělali ještě další lehkou kritiku Té Inglehartovské myšlence, tak když se vrátíme zpátky k tomu testu, tak pokud jste vybrali ten druhý a čtvrtý výrok, to jest, že má vláda dát lidem více prostoru k vyjádření se ohledně důležitých politických rozhodnutí a že má chránit svobodu projevu, tak to jsou dvě postmaterialistické hodnoty, které teda Inglehart skryl do toho svého dotazníčku. Pokud jste naopak vybrali ty další dvě, to je dodržovat pořádek a bojovat proti nárůstu cen, pak jste, jak říká Inglehart, trizí materialisté. No a pokud jste vybrali něco v folovkách mezi, to znamená jednu takovou a druhou makovou, tak říká Englehardt příznačně, to když v folovkách nevíte, jak to pojmenovat, tak to se používá hodně často v sociálních vědách, že jste smíšení. V tom anglickém originále teda mixed. Podotýkám jenom, že zlé jazyky, kterým samozřejmě nutno dá v mnohem zapravdu, říkají při nejmenším dvojí. První. Jak těch materialistů, tak těch postmaterialistů nebo modernistů a postmodernistů, jedno jestli použijete staré nebo nové názvy, je poměrně málo a daleko nejvíce ze všech společnostech je těch smíšených. A otázka z ní, co jsou zač, tak to je první výtka. A druhá výtka zní, že v zásadě to, co Inglehart měří, to tohle relativně triviální vlastně dvojotázku, protože po vás chce dva ty cíle, tak v zásadě není nic jiného, než nějaký možná předstíraný a možná takový nějaký veřejný postmaterialismus, něco, co vyjadřujete na venek. Ale to vůbec neznamená, že když budete preferovat, že se má dát lidem víc prostoru k vyjádření a chránit svobodu projevu, že budete automaticky doma třídit odpad, nebudete jezdit autem a budete sbírat peníze na veškeré zelené projekty, co jich po světě je. Takže mezi tím nějakým proenvironmentálním chováním, které by mělo být taky jeden z těch projevů toho postmoderního smýšlení, a není vazba přímá k tomu, co tedy Inglehard zjišťuje tím svým dotazníčkem. Tak tolik jenom ke koncepci a lehké skepsy. Jinak je mi ta myšlenka osobnostně nesmírně blízká, přiznávám bez mučení, kež by to tak bylo, kež by jsme všichni dokonvergovali do postmoderního stádia, ale je nutno být značně skeptický. Tak, pojďme k další koncepci, která je mému srdci velice blízká. McDonaldizace a společnost kreditních karet podle George Ritzera. Tak, začněme s tou McDonaldizační tezí a ještě než začneme, tak provedeme zase malý výzkum. Tentokrát jenom hlasování, nemusíte se nic poznamenávat. A já bych poprosil, jestli se přihlásí ti z vás, kteří nikdy nenavštívili provozovnu McDonald's. Tak, pokud správně vidím, tak je tady mezi námi jediný. To jsem já. Děkuju. Doufám teda, že děkuju za pravdivá vyjádření ze všech stran. Tak o to víc bude bizarní, že já, jakožto nepoučený like, na rozdíl od vás teda poučených profesionálů či poloprofesionálů, teda budu hovořit o fenoménu McDonaldizace. Nicméně vnímejte i ten název zase jako poměrně šťastnou shodu okolností. Ostatně uvidíme ještě v dalších případech, že se občas sociologům či socioložkám podaří, že prostě vystihnou dobrý název a ten jim vlastně komerčně pomůže. A trochu si říct, že minimálně o té tezi a té koncepci možná vím o kousek víc než vy, takže proto si dovolím vás o ní poinformovat, byť teda nejsem poučen zevnitř, ale zvenku. Tak, základem té McDonaldizační teze která teda vyšla v proslové knize, která se jmenuje McDonaldizace společnosti, samozřejmě v případu v anglickém originálu adekvátně, tak je v zásadě jedna z klíčových myšlenek, Maxe Webera, o něm už jsme hovořili, a to sice jeho idea o tom, jak společnost prochází tím procesem racionalizace, to znamená, čím dál tím víc a víc procesů vlastně řídí v fozovkách nějaká chladná ekonomická kalkulace metody typu nákladu a výnosů a co největšího zisku a tak dál. Ritzer patří mezi ty sociology, kteří relativně tvrdě bojují s tím, že bychom společnou, současnou společnost měli označovat jako postmoderní a navíc Ritzer patří i mezi tvrdé zastánce toho, že teda žijeme v tvrdě a trtivě moderní době. Takže současná společnost rozhodně ne by neměla nést ty přívlasky typu postmoderních postmodernismů, ale měla by tvrdě teda zůstávat na tom svém původním přívlastku, protože při nejmenším byrokracie a nějaká ta racionalita je všudy přítomná. Vidíte, že ta slavná kniha vyšla teda už poměrně dávno, Nicméně myslím si, že ty její teze jsou platné dodnes a možná ještě drtivěji než tehdy, aspoň teda v české společnosti, jak to tomu pozorovat. Dva roky na to vychází další slavná kniha, byť teda ta už neuběhla svět, tak jako ta Richardova McDonaldizace a to je kniha o kritice globálních karet nebo společnosti globálních kreditních karet. Protýkám, že na tím, co ta první byla teda přeložená i do češtiny, a pokládám ji asi za jednu z nejúspěšnějších knih. Sám jsem ji měl třikrát, třikrát jsem ji půjčil, třikrát jsem o ní přišel, takže to je důkaz toho, že je čtivá. Tak ta knížka o kreditních kartách už do češtiny tedy přeložená nebyla. Tak čtyři základní prvky McDonaldizace, které udává Rycer, jsou následující. Jinak tady pak na tom slajdu můžete doma zhlédnout video, které teda i v češtině teda opisuje ten proces McDonaldizace poměrně pěkně. Ale pojďme po Ricerovsku, po těch čtyřech základních rysech, které tvoří základní osu toho výkladu. Ritzer říká, že efektivnost, spočítatelnost, předvídatelnost a pak kontrola a případmo nějaké odličtění nebo dehumanizace, když budeme chtít přebírat ten anglický výraz, to jsou čtyři základní rysy, které provázejí ty soudobé společnosti, které by měly nést ten přívlastek McDonaldizované. A teď prosím vás podotýkám to, že Ritzer označuje jako McDonaldizované je skutečně poměrně vhodný popisek, ale... Samozřejmě, to neznamená, že nikdy jiné, než v McDonaldu, jak za chvíličku uvidíme, se s tím nemůžeme potkat. Tak co Ritzer měl na mysli pod těmito rysy? A teď opravdu, promiňte, Rizímu Lajkovi v této věci, že se budu snažit na tom příkladu McDonalda reprezentovat, co ty rysy tak asi mohou znamenat, když přijdete do té tak trochu jiné restaurace, že aby jsme použili ten přívlastek, který sama používá. Tak efektivnost znamená, že opravdu všechno je dopředu naplánováno tak, aby v zásadě všechno dopadlo, když to tak řeknu ošklivě, pro toho majitel licence dobře, ale pro vás v vozovkách co nejhůře. Začněme s tím, když teda se vkročí do toho McDonaldu, tak jedním třeba z prvků tak trochu jiné restaurace je, že když tam přijdete, tak na rozdíl od té restaurace, do které jsem zvyklý chodit běžně já, kdybyste si sedli ke stolu, tak byste se nenaděli toho, že byste se něčeho najedli. Protože tady se tak trochu jinak neobsluhuje. Takže první, co je, že se zařadíme, že jak to chápu, lajcky do nějaké fronty, nebo možná fronta nebude, a poručíme si, co by jsme chtěli teda z nějakých těch slavných meny. Já teda můžu snést na svou hlavu vtipnou historku. McDonald's jsem teda nikdy nebyl, ale byl jsem jednou jedinkrát v životě v KFC v Londýně. Tak ať vidíte, jak váš vyučující je opravdu trapně naivní. Tak pamatuju si, že jsem tam vkročil. Neměl jsem ponětí vůbec, co mají k dispozici, co si můžou a tak dál. A ta slečna tuším černa, černoška, tak mě okamžitě že atakovala otázkou, jaký si dám meny. Neměl měl jsem ponětí, díval jsem se jako totální hlupák, vypadalo to, že jsem přišel někde z pralesa, poučila mě tam, že na ceduli teda si mám přečíst jedničku a čtyřku a nezdržovat jí, že? protože ona v rámci efektivnosti přece má na mě určený cca 10 až 15 teřin jakmile budu otravovat díl, taký šéf okamžitě vynadá. Spamatoval jsem se poměrně rychle, čísla mi poměrně jdou, takže jsem rychle zvolil jedna a nekomplikoval jsem situaci, nicméně netušil jsem, že přijde další nůž dozad ve formě otázky, jaký si dám nápoj jsem opětovně zvyklý staromilsky, že dostávám jídelní a nápojový lístek a z něj vybírám a tady po mém soudu žádný nebyl. Uh, úplně znechuceně si pamatuju, že na mnou zakroutila hlavou. V první chvíli měla pocit, po že ji nerozuměl, pak pochopil, že fakt problém netkví. A Ukázala, uh, ukázala, takhle na ten pultí, kde teda byly vyskládaný ty nápoje. Tuším, že KFC má že Pepsi a McDonald's má coca colu Omlouvám se, ani v těchto nápojích nejsem dobrý, takže uh, těžko rozlišuju. Ale prosím nás, opětovně jsem neváhal, nechtěl jsem hrát ještě větší hlupáka, než jsem skutečně, takže jsem s klidem ukázal na první nápoj, co tam byl, vědouc, že teda ho pít nikdy nebudu, ale aspoň uh, slečna bude spokojená, že jsem objednal tak takhle to může vypadat, když teda tam vkročí nepoučený teda like, jinak v Česku máme poměrně že jo, pěkné stvárnění i v populární hudbě, nějaká ta láska v housce, že jo, přesně popisuje to, co v vozovkách dostanete na ale nebuďme kritičtí, A ta efektivnost je opravdu prostě patrná opravdu na každém kroku. Na místo nádobí, že jo, nějaký plastový nádob, nádobí, tácky, žádný mytí nádobí, že jo, všechno se ideálně že jo, vyhodí. Samozřejmě McDonald předpokládám, že deklaruje stejně tak jako ostatní řetězce, že to zrecykluje a tak dál, tak dál. Židličky jsou předpokládám nějaký plastový, dokonce tuším, že jsou takový, aby se tam nevydrželi dlouho sedět a pustili další, aby teda restaurace točila hosty a všechno, všechno opravdu jede, jak na běžícím kolotoči, s tím, že opravdu předepsány jsou i přesný postupy, jak třeba připravovat jídla, jak dlouho prostě máte připravovat ty kolik soli máte dát do jedné porce a tak, tak dál. Všechno je opravdu prostě předpřipraveno od A do Z. Protýkám dokonce až tak daleko jdou zpravidla ty manuály, třeba v McDonaldu, že je tam napsáno, i jak dlouho má s vámi ta prodavačka či prodavač držet oční kontakt, jak dlouho se má na vás smát a tak dál. Tak to jenom několik teda mrazích postřebů. Ale prosím vás, neznám to z vlastní zkušenosti. je to v Praze jinak v McDonaldu, tak není mi známo a nikdy jsem to neskoumal detail. Tak, další rys, na který teda upozorňuje Ritzer, a zase můžeme demonstrovat na tom McDonaldu, je teda nějaká ta spočítatelnost a kvantifikace, kdy tedy opravdu se všechno dělá pro to, aby, jak říká klasik, jsme minimalizovali náklady a maximalizovali výnosy a potažmo zisk. To znamená, že opravdu se snažíme v fozovkách prodat něco, co můžeme nazývat obědem nebo menu. Protýkám, že samozřejmě základním smyslem toho rychlého občerstvení McDonald's nevíma je, není vás nasytit, ale dostat vás do stavu, že máte pocit, že jste byli obslouženi, že jste svoje peníze obdrželi z dostatek teda potravy ale skutečně, když byste teď rozklíčovávali jednotlivé položky, a to je jedno, jestli to bude u McDonaldu, KFC nebo u těch ostatních řetězců, tak byste asi dospěli k různým cifrám, co co stojí. Mám ten pocit, že mi někdo ze studentů, kdo teda pracoval, tuším, v McDonaldu, rozkrýval nějakou tu vnitřní kalkulaci toho, jak je velký náklad na nějaké ty tři deci a tuším, že to bylo v řádu nějakých halířů, takže to bylo poměrně smrtící. Přiznám se, nevím, kolik stojí ten nápoj, ani jestli je to malý, střední, velký a tak dál. Plus vím, že samozřejmě v Evropě a v Americe je to všechno jinak, ale prostě opravdu jako ten hon za penězi, byť není možná přímo viditelný, je tam poměrně výrazný a Ricer samozřejmě říká, a to je v celé společnosti úplně stejně. Další rys, který samozřejmě i McDonald už trošičku narušuje, nicméně je v těch soudobých společnostech a v tom McDonaldizovaném světě poměrně přítomný, je ten rys předvídatelnosti. Teď už to nebude platit úplně dokonale, ale určitě dřív to platilo stoprocentně, že opravdu, jestli jste si skočili na Manhattan, na toho Big Maca, nebo jste si skočili na Václaváka nebo na Rudý náměstí, tak jste v zásadě dostali to samé. Protýkám, že v čase nějak McDonald a jiné řetězce pochopili, že prostě francouzi třeba jako to nemají moc rádi a že musí trochu něco jiného servírat v Ázii a tak dále. ale ty odlišnosti opravdu nejsou dramatický. Zkuste si skočit do fozovkách, normální restaurace, ne tak trochu jiné restaurace na Manhattanu, byť tam teda budete těžko hledat, pak teda v Praze na Václaváku, i tam budete těžko hledat, a pak případně na Rudém náměstí v Moskvě, jaký budete těžko hledat, ale najdete restaurace lokální a ty rozdíly budou dramatické ve srovnání s tím, co dostanete na Sirionánu u McDonaldu. A protýkám, že zase v duchu toho, že lidská duše nebo lidská mysl má ráda to svoje jisté, to je prostě uh, fenomén, který psychologové zkoumají léta letoucí, tak ona ta předvídatelnost má pro toho zákazníka uh, velké plus, protože vy v zásadě prostě víte, že nejdete do risku. Na druhou stranu, ti, co jdou do risku, možná můžou zakusit i něco speciálního, ti, co do risku nejdou, tak nic speciálního nezakusí, když by chtěl být ošklivý z druhé strany. Tak a poslední, uh, co tedy říká Ricer, je, že teda všechno je kontrolováno do poslední chvíle v těch McDonaldizovaných procesech, až dokonce to člověku může přijít nelidské, nehumání v duchu toho, jak o tom hovoří. Dodávám, že potom tento rys, my se k tomu ještě vrátíme, byl dohnán téměř do extrému v té společnosti kreditních karet, jak Ritzer hovoří o té své následné koncepci. Tak, kde všude je McDonald's je přítomná. Tak ve fast foodu je to asi prostě jako jednoduchý. Richard měl to štěstí, že si zvolil uh, McDonald, který ostatně měl pozor, uh, schopnost pozorovat téměř od samého začátku. Pan profesor Richard je opravdu starý člověk, takže viděl, jak to postupně roste jako houby po deště ve státech a pak se to šíří uh, po celém světě. Nicméně Ricer už v těch 90. letech poměrně tvrdě píše o nemocnicích a označuje doktory jako McDuckters a říká, že vůbec nejde o to vás někde vyléčit, podobně jako v restauracích vás nasytit ale že jde o to získat ty vaše peníze, ať už teda napřímo, anebo nepřímo z vašeho zdravotního pojištění. A taky podle toho Ritzer popisuje, že opravdu, když přicházíte jako pacient, tak opravdu ten doktor se na vás nedívá jako na pacienta, ale jako na nějaký ID, za kterým je nějaký ten kreditní účet, ze kterého teda té nemocnici potažmo jemu něco přiteče. Pak teda... To je samozřejmě jako bolestivá věc, ale Ritzer už před těmi 20 lety popisuje fenomén Mac Universities, takže teď samozřejmě si položme zlou otázku sami k sobě, jestli tato přednáška potažmo Fakulta sociálních věd a Karlova univerzita je tou Mac University, který je teda úplně jedno, kdo nám tady sedí, Hlavně, když v fozovkách za vás dostaneme ty peníze od ministerstva, a oni přitečou, a my s nima někam pak utečeme s poklidem, že jo? nebo z nich něco postavíme a tak dál. A hlavně, když vám pak teda vydáme hromadně ty diplomy a vy s poklidem odejdete. Teď jenom prosím vás, dovolím si do toho dát vlastní vhled, mám pořád ještě pocit, že jsme ještě dostatečně nezmekdonaldizovali tu výrobu. My teda, že ho nevyrábíme ty Big Macy, ale vyrábíme vás jako ty absolventy, když bych to řekl ošklivě. Ještě pořád mám pocit, že k vám přistupujeme tak trošku jako k lidem, ale samozřejmě zvažte sami, je to pravda, nebo jste-li už teda těmi unifikovanými produkty a jste všichni teda stejní v duchu té naší předpřipravené a dehumanizované fakulty. No otázka je samozřejmě na snadě, kde všude jinde se můžete setkat s těmi McDonaldizovanými postupy. Tak doporučuji, když tak podívejte se na Ricerovi rozhovory, které jsou na jeho stránce Ritzer já to radši nebudu pouštět, protože se nejsem jistý, jak by to bylo ze zvukem, ale zajímavý je, že třeba Ritzer sám používá pojmy typu Starbuckization, Pizzahutation a tak dál, jako alternativy k tomu svému výrazu a sám přiznává v těch rozhovorech, že měl opravdu štěstí, protože se taky mohlo stát, že když vyskočil s tou tezí toho McDonaldu a McDonald prostě a potažmo ta jeho franšíza za dva roky zkrachovali a on by byl bez peněz. Takhle je to velice dobře teda situovaný pan profesor a pokračuje veselé ve své kritice. Jinak podobný koncept od jiného autora, který v zásadě míří k tomu samému, je Disneyzation, takže si můžete vygooglovat a poučit se o dalších koncepcích. No a Ritsru, další teda smělý koncept, zase teda počínající v Americe, ale ani v Evropě už nejsme tomu daleko, tak je fenomén společností kreditních karet. Zase, když se zpátky vrátíme, tak bychom, abych šetřil slajdy, tak jsem to nekopíroval, tak bychom mohli popsat ty čtyři rysy, jak je to s těmi kartami. Tak v čem jsou ty plastové magické kartičky efektivní? Tak nejdřív teda začněme asi že jo, s tím moudrem soudobých společností, za Karla IV. tuším, že se tradovala nějaká taková ta moudrost, typu, kolik jazyků znáš, tolikrát si člověkem. Tak prosím vás, dneska musíte vytáhnout tu vaší peněženku, i když peněženka prej není to dobrý, tak lepší teda nějakou jinou schránku, ve které máte kreditní karty a bude platit určitě, kolik kreditních karet máš, tolikrát si člověkem. A navíc nejenom jenom tak leda z jaké karty, ale měli byste mít zlaté karty s vysokými kreditními limity a tak dále. Tak teď jenom prosím vás, vás nebudu testovat, ale vím, že bohužel teda v tomhle česká společnost a studenty naší fakulty nevímají, občas chybuje, tak jenom předesílám, že kreditní karta to je taková ta jako magická kartička, kde k ní nemáte žádný magický účet, na kterým byste měli nějaký kladný zůstatky, ale to je ta magická kartička, kterou si vezmete a pak veselé utrácíte. To základní heslo, které tuším mi v té Ritzrově knize je Buy now, pay later a pak teda jednou za čas, pravidla, že za nějaké těch 40 až 50 dní to máte splatit a když to nesplatíte, že jo, tak začnou růst ty horentní úroky. Tak to jenom, aby jsme tušili. V čem spočívá efektivnost? Tak efektivnost spočívá v tom, že předpokládám, že třeba dneska, až přijdu domů a otevřu schránku, a pokud neví, co to je poštovní schránka, tak vás to může nechat zcela klidnými, protože už žijete v jiné době než já, ale ještě pořád žiju teda v tom starém standardu. Tak se můžu nadít z toho, že když tam otevřu nějakou obálku, takže mi tam připluje třeba nějaká kreditní kartička. Dodávám, že tak reálně jednou za čtvrt roku se mi to stává, že opravdu nějaká společnost mi nabízí, abych teda od nich čerpal ten úvěr ve formě nějaké té kreditní karty. Tak to už bude popsaná jménem, bude napsaný, že platí další tři roky, a bude tam napsaný, že tam a tam si mám saktivovat takže budu mít tisíc a jednu výhodu. Pokud se vám to zatím nestává, tak buďte v klidu. Jakmile přijdete do pracovního procesu a začnete někde vyplňovat nějaký formuláře a tak dál, začne se vám to stávat taky. Takže efektivnost je fantastická a v fotovkách vydání té karty tu společnost téměř nic nestojí. Spočítatelnost a kvantifikace je tady taky poměrně elegantní. Ta karta, že jo, na první pohled, nebo potažmo teda, ten kreditní závazek je pro vás strašně výhodný. Vy prostě vezmete kartu a teď samozřejmě podle té vaší bonity bude na 20, 200, 1000, na 2 miliony, nevím, kam až může sáhnout ten maximální kreditní rámec, a prostě směle vyrazíte utrácet a víte, že máte řádově 50 dní na to, abyste to splatili. Báječná věc za zadarmo splatili, podotýkám, během tohohle bezúročního období. Ale ne, vždycky se zadaří, dokonce teda máme mezi svými kamarády už takové mistry, který přelívají z jedné kreditní karty na druhou, třetí a tak dále, a jedou cyklus takhle asi deseti různých teda těch kreditních závazků, což je úplně šílená záležitost. Ale když se vám to nepodaří a samozřejmě spoléhá ten, kdo vydává tu kreditní kartu, že se vám to nepodaří, tak začne skutečně nabíhat nějaký ten úrok, který třeba v českých poměrech činí cca 20 až 30 procentních bodů ročně. To už protikám není zase tak málo, představíte si, že na hypotéku si počíte v Česku v současnosti někde okolo 2 až 3 procentních bodů, běžný spotřebitelský úvěr bude tak okolo 10 procentních bodů, tak za 20 až 30 to už jsou relativně drahé peníze. A světe div se dokonce, že když nesplatíte během těch prvních pár týdnů, které jsou bezúročné, tak ten úrok nezačne nabíhat od toho 3., 5., 10. týdne, kdy jste měli to bezúročné období, ale ku podílu začne nabíhat od začátku a rázem se roztáčí spirála, ve které tedy už je i poměrně mnoho Čechů. Nicméně podotýkám, že prosím vás, Češi a Češky ještě nepochopili pořád tu pravdu, že teda kvůli kreditní karet máš tolikrát si člověkem, jak jsme ji předestřeli. My teda pochopili jsme ji lépe než Němci, kde jsou dost rezistentní vůči kreditním kartám a ty velké bankovní společnosti a společnosti vydávající karty jsou z toho trochu nešťastné, ale v Americe už to pochopili dávno můj osobní recept je, samozřejmě cítil jsem se podobně hloupě jako v KFC v Londýně, zkuste ve státech přežít minimálně jeden týden ve větším městě bez kreditní karty. Zkusil jsem to, šlo to, ale když jsem dával ty 50 dolarové bankovky, tak se na mě opravdu dívali velice divně a je proskoumávali tím ultrafialovým světlem a byl jsem zatraceně podezřelý. Ale zjistil jsem, že pak existuje takový celá nelegální sektor asi v Americe, který teda naopak má rád tu hotovost a s těma uh, jsem se mohl družit velice dobře. <tějí> Takže to je poměrně zajímavá segmentace společnosti. Uh, tak uh, Pojďme teď k tomu, že teda opravdu z hlediska výnosu a nákladu je tohle opravdu bezvadná hra, protože kousíček plastu bude stát podle mě řádu 100 koruny, ale to, co můžete obdržet na těch úrocích, jako nějaká ta bankovní nebo i nebankovní společnost, která takhle půjčuje, jsou enormní sumy, takže prostě bez pochyby se to vyplatí a to, že vám nabízí, že vám procento z toho budou vracet, nebo posíl na a nebo stavební, nebo jiný pojištění, anebo spoření, tak je úplně bizarně málo ve srovnání s tím, kolik ta společnost, která tu kartu vydala, na tom, že reálně viděla. Předvídatelnost paradoxně tady neznamená, že vy jako spotřebitelé, tak jako u McDonalda teda dostanete všude stejný hamburger, ale předvídatelnost u té společnosti kreditních karet, jak o tom píše Ritzer, spíš znamená předvídatelnost z pozice obchodníků. Protože v okamžiku, kdy jsme byli v té staré společnosti, která kreditní karty neznala a podotýkám, že teda karty, ať už platební nebo kreditní, tak mají poměrně letitou historii. Ve státech se první a pokud si pamatuju, objevil už ve 30. letech minulého století. Tak jakmile kartu a úvěr nemáte, tak prostě, když nemáte, tak nemáte a nenakupujete. Ale jakmile máte kreditní kartu nebo víc kreditních karet, tak se vůbec nikdo neptá, jestli máte nebo nemáte nějakou aktivní hotovost. Vy prostě vždycky máte, protože vytáhnete jednu z magických kartiček a připisujete a připisujete na svůj kreditní účet. A ještě vás za to odměňují, to je přece báječný pocit. Jenom podotýkám, že to pak může mít bohužel ty následky, o kterých teda Richard hovoří v té části o té dehumanizaci. Když si uvědomíme ten klasický postup, tak jak se dřív půjčovávalo, protože nic jiného než půjčka, ta kreditní karta není, tak půjčovalo se tak, že jste někam přišli, v horším případě teda za nějakým tím lichvářem, v lepším případě za nějakým bankéřem, a tam jste začali smlouvat nějaké ty podmínky toho úvěru. Ale byl to poměrně jasný lidský vztah, i když to asi nebylo nic příjemný. Dneska je to, tak říkajíc, z poho, nikam chodit nemusíte, dokonce v fotovkách oni přijdou za vámi, teď myslím ty karty do vašich schránek, vy si ji akorát vyloupnete, pak někde na internetu nebo v nějakém call centru ji aktivujete a pak už veselé jedete, ale žádný kontakt s žádným člověkem, žádný vyjednávání o tom, kolik vám dají, nedají a tak dál. Všechno jede krásně bez člověka. Poměrně dlouho, a troufnu si říct, o tom ani Ricer nepíše, ale myslím si, že česká realita je v tomhle ještě asi horší než ta americká. Když teda pak se ocitnete že v nějaký tý dluhový spirále, tak vrcholem asi té dehumanizace bude, že za vámi přijdou nějací vymahači, exekutoři a tak dál a začnou se s vámi bavit o tom, že teda možná byste to měli vrátit. Otázka, jestli slovo bavit je adekvátní, ale to už ponechávám na každém z vás. Takže to je popis společnosti kreditních karet. Mám tady předepsáno, že bych měl citovat z knihy. Ale tu jsem samozřejmě zapomněl doma, tak jen zmíním, že moje oblíbená kniha je kniha o Shop Holičce. To je asi jak jediná kniha v angličtině, kterou jsem kdy z Beletry je je přečet. A to je moc pěkný, protože to je právě příběh mladé dámy, <tusí> tuším, američanky která teda propadne právě kouzlu kreditních karet a vždycky po každé, teda když je v obchodě, tak neovládne tu svoji touhu a vytáhne ten magický kus plastu a pak si teda dopisuje s těmi bankovními společnostmi asi tři nebo čtyři ty karty a píše jim, že tu jí umřel strýček, takže nemůže splácet, tu si zlomila nohu a tak dále. Je to moc pěkný čtení. Dám, že to na konci končí nějakým happy endem, tak jak ty americké knížky končívají a to co mě to bavilo, vytáhl jsem to manželce z knihovny, tak to jenom pro zajímavost. Mančka to teda nikdy nečetla, pokud já vím, ale e, mě to zajímalo, tak jsem si to pročet. Jinak teda skutečně nejohroženější teda komunitou jsou američané, v Evropě jsme pozadu, ale v Česku zase tak ne, v Česku se bankovním i nebankovním asociacím daří a v zásadě Ritzer teda konstatuje, že ta kreditní karta je v podstatě jeden z kousků toho procesu McDonaldizace. Tak, pojďme dál. Zase jeden v z těch šťastných názvů, Byť ta koncepce určitě má mnohé zajímavé poznatky, a to sice riziková společnost, která je připisována zejména německému sociologovi, vidíte aspoň něco z Evropy, připadá jsou nějaký američany, Ulrichu Beckovi, a stejně tak se k této koncepci tím, těmi svými knihami hlásí Anthony Giddens, byť teda ten název je určitě originálně Beckův. Tak, co říká Beck v té své slavné knize, která je teda stejnojmená, Riziko Gezelša v Němčině, to znamená v češtině teda riziková společnost, jinak podotýkám, že teda Becka si můžete v češtině přečíst, jak tuto, tak mnohé další knihy máme přeloženy. A Beck v zásadě v jednoduchosti říká, že dějiny lidstva byly v zásadě dějinami zvládání rizik. No, když si představíme, že bychom tuto přednášku odehrávali před pár tisíci lety, dejme tomu v nějaký té době kamený, teď samozřejmě si klepete na hlavu, proč bychom si přednášeli něco v době kamený, ještě vůbec teda o nějaký rizikové společnosti, ale kdyby jsme tehdy přednášeli o rizikové společnosti, pak bych vás asi jako nějaký ten starší ve vašem kmeni teda informoval o tom, že jakmile vyjdete z jeskyně, tak tam na vás číhají mnohá nebezpečí, tu na vás šlápne mamut, tu se po vás proběhne tygřík a ukousne si kus vás, nebo něco podobného. No, tak Tyhle rizika jsme ovládli, v zásadě kdekoliv tady vykročíme běžně do toho prostoru v Česku, tak tygry ani mamuty nepotkáváme, samozřejmě s výjimkou těch extrémních případů, kteří chodí měřit svoje síly do zoo s těmito dravými šelmami, ale to je na jiné vyprávění, to už je sociální deviace a není to běžné chování. Ale běžně prostě ty běžná rizika jsme ovládli. Svořili jsme si ledas, jaká ta viditelná, se kterými ale taky umíme nakládat, se kterými teda ten pravěký člověk by měl asi problémy, tak kdyby tady vyšel, že jo, před naší jeskyně, když bychom to takhle pojmenovali, ten náš uh, sál a dům, uh, tak by asi přelout. auto. Předpokládám, že, jo, protože by netušil, že u přechodu se zastavuje, že se koukáme nejdřív doprava doleva, to co vás naučili rodiče někdy ve třech letech věku. Uh, ale vytvořili jsme si, jak říká Beck, v průběhu té moderní společnosti a té moderní doby i mnohá další rizika, která nejsou na první pohled viditelná, ale ohražují nás zcela existenciálně. Tady máte zmíněných těch několik problémů, které moc pěkně označují někteří jako globální problémy životního prostředí. Tady si dovolím prosím vás jednu drobnou teda jazykovou hříčku rozkrýt. To, že se to označuje jako globální problémy životního prostředí, mi přijde úplně jako nesmyslné označení protože to není životní prostředí, které má problémy, ale je to zatraceně člověk, který si to životní prostředí zanes a bude mít, nebo už teď má problémy, takže bych řekl, že to jsou globální problémy lidstva, ne životního prostředí, ale vidíte, jak pěkně se pod názem může skrýt něco, co má celý jiný význam. Nicméně, když vyjdete ven z nic, tak by to netušíme přesně, jak to je, tak určitě ten vzduch, který budeme dýchat, nebude prostý nějakých těch oxidů, síry, síku a všeho dalšího teď po té aféře Volkswagenu, tuším, že to dusíku dýcháme ještě víc, než jsme vůbec chtěli, ale tak to už je na jinou debatu, ale já vám ty turbodízly samozřejmě přeju. Ale stejně tak, že ho nemáme zase tak daleko, tuším, že to bude cca 100 km že jo, vzdušnou čarou k nejbližší jaderní elektrárně, která kdyby se něco nezadařilo, tak by nám tady asi taky poslala trošku radiace. Stejně tak, když bychom dneska měli slunečnější den, že jo, tak bychom měli důkladně že jo, natřít svá těla ochrannými UV faktory, aby jsme si lehce nepřivodili rakovinu kůže, protože to je to, co nám že jo, ta stenčená ozonová vrstva může přinést. A tak dál, tak dál. Jenom připomínám, že všechno bylo provázeno dobrými úmysly. Jo, zrovna ta stenčená ozonová vrstva, že jo, vzpomeňte, že jo, dva zdroje. Chtěli jsme mít chlapy asi studený pivo, proto jsme to použili do ledniček a dámy chtěli být krásnější, proto se stříkali nějakýma těma spréma, který ten freon pohánil. No a jak to skončilo, že Pivo budeme mít, krásný budeme, ale možná tu nebudeme. E, nicméně, co říká Beck a co je klíčové, že ta rizika e, nemůžeme svými běžnými smysly vnímat. Prostě předpokládám, že kdokoliv vyjde z vás ve na tu ulici, tak mi neřekne ale dozimetr, kolik je tam jednotek, jednotek jaderního záření, neřeknete mi, jaké je přesné složení toho vzduchu, který dýcháte, neřeknete mi, jestli zrovna teď prostě jako na to sluníčko chodit nemáte, protože je nad náma stenčená ozonová vrstva a tak dál. Ale všichni v tom tak nějak musíme žít. A to je v úzovkách podle Beka zcela nové. Dřív jsme se snažili rizika, která plynula z přírody, tomu říkejme, zvládat. Teď jsme si během těch 150 200 let vytvořila nová rizika, a v zásadě moc zvládat neumíme. Když jenom se podíváte do historie těch mezinárodních smluv, které se snaží bojovat tu proti nepoužívání a, a, různých těch oxidů, a, dusíků uhlíku, tu proti nepoužívání freonů a tak, tak dále, tak všechno je to relativně pomalé, neúčinné a, a třeba vize znovu zacelení nějaké té stenčené ozonové vrstvy je rok 52, 60, když teda se vůbec všechno bude dařit. To já s klidem říkám, toho já se nedožiju, vy si to ještě užijete teda zpátky ten plný ozon, takže pak ke staru si můžete dopřávat sluníčka i bez vašich UV faktorů, ale je to poměrně zadlouho. To, co říká Beck, ale analogický guidance je, že ta soudobá společnost není postmoderní opětovně, ale on používá výrazu radikální modernita, druhá modernita, Případmo u Gidence se setkáte s výrazem reflexivní modernita, to znamená společnost, která si v zásadě musí uvědomit, že musí něco dělat a musí sama sebe reflektovat a nějak se k tomu postavit. Protýkám, že Beck nejenom měl, že měl štěstí asi s tím titulkem, protože to označení riziková společnost v současnosti je poměrně silné a může se líbit, ale měl štěstí i to, i když to je jako štěstí v neštěstí, že knihu vydal v roce 86, a to vy víte, že se stalo. <coughs> Jasně. Černobylská elektrárna, že jo, po tamních inženýrů se úplně neudržela a poslala nám kus svého jaderného záření, aby jsme se taky pobavili v rizikové společnosti. Beck píše zároveň sociologický relevantní postřeh, že ta riziková společnost je vlastně v něčem nesmírně spravedlivá. Protože prostě, ať jste bohatý nebo chudý, což dřív tak nebylo, tak prostě ten vzduch je na planetě jenom jeden. Nikdo si nemůže předplatit, že prostě odletí někam jinam a bude dechat něco jiného. Stejně tak i ta ozonová vrstva je prostě stenčená prostě a nedokážete tomu utíct na jinou planetu. Ale zároveň Beck podotýká, že ta extrémní rizika, to znamená třeba ten extrémně znečištěný vzduch, tak ta se pojí z pravidla s extrémní chudobou. Vzpomeňte na ty zprávy, který čítáte tu z Indie, tu z nějakých jiných těch azijských zemích, jak tam někde vedle továrny uhořili tisíce lidí, kteří tam žijou v nějakých slamech a tak dál, protože jsou tam nějakých podmínkách, které jsou úplně šílené. Podotýkám, že už nečteme zprávy, jak brzo umíry a tak dál v duchu těch podmínek, které tam mají okolo sebe. Takže to, jak se máme v Česku, když bychom to řekli z hlediska konceptu rizikové společnosti, jak je ještě vlastně báječný, protože to, co tady třeba dýcháme a co pijeme za vodu a tak dál, bude nesrovnatelně lepší než to, co budou zažívat třeba tam někde okolo těch továren, kde vyrábí pro nás samozřejmě v té východní Asii. Tak Beck nezůstává jenom v fozovkách u diagnózy, ale snaží se i navrhnout léčbu, když bychom to řekli lékařsky. Takže říká, že určitě musí dojít k proměně, ostatně hovoří o nějakém vynalézání politiky, o nutnosti změny politiky. A v zásadě Beck, na rozdíl od těch posmoderních filozofů, neláme hůl nad vědu a neříká, že věda to všechno způsobila, věda může za všechno, tak ji ukončeme ten život, ta nám k ničemu nepomůže, ale říká, že naopak teda ty věci budou muset nově spojit síly a hledat řešení k těm problémům, které vlastně ta věda zanesla protýkám, to je taky relativně jako optimistická teze, podobně jako ta Englehartova, takže není důvod být příliš pesimistický. Tak a teď se pobojíme ještě o jedné koncepci, která je asi hodně blízká tomu prostředí, ve kterém se nacházíme a dokonce bych řekl, že univerzita je pro ní téměř základným skladebným komenem. A to je koncepce postindustriální společnosti podle Daniela Bella, takže zase jsme v Americe. Když se teda posuneme v čase, tak tady musíme poměrně dozadu, protože Bell přichází s tou koncepcí postindustriální společnosti už v roce 73, kdy teda vydává tu slavnou knihu o příchodu postindustriální společnosti. Protýkám, tady český překlad nemáme a asi ani nikdy mít nebudeme. Z Bella byly vydaný česky jenom kulturní rozpory kapitalismu, ale to kniha hovořící o něčem úplně jiném. A když se podíváme na tu slavnou trojčlenku, kterou jsme minule tematizovali, tak Bell navazuje teda na to členění preindustriální, industriální a postindustriální společnost a říká, že teda nejdřív všechno v úzovkách základní obstrávalo zemědělství, později teda přešlo všechno někde do produkce zboží, to znamená průmysl byl to hlavní, a v té postindustriální společnosti, jak on ji nazývá, teda dochází k tomu, že tím hlavním zbožím v úzovkách jsou služby a informace. Proto někdy promiskuje se k tomu výrazu postindustriální společnost. Můžete setkat s výrazem společnost služeb. Tak, podotknu jenom, že Bell, když teda se podíval na ukazatele americké ekonomiky, tak zjistil, že už řádově v polovině 50. let, došlo k tomu, že víc lidí než v průmyslu pracovalo ve službách a proto teda hovoří, že už zhruba od té půloviny 50. let dochází teda k tomu, že teda ta postindustriální společnost v Americe vzniká. Jenom podotýkám, že kdybychom podobnou statistiku vedli v Česku, tak bychom dospěli k tomu, že jsme se dostali do podobné fáze někdy v polovině 90. let, takže vidíte, že máme drobné spoždění, jen čtyři let zhruba. Zároveň teda zlí jazykové občas namítají, že ten koncept společnosti služeb, zejména teda v tom našem středoevropském kontextu, není možná úplně přesně výstižný. Ostatně, abych vám dal zase možnost k úvahám, byť teda chápu, že na rozdíl od McDonalda tohle nepatří k vašim oblíbeným podnikům, ale zajete o některý z víkendů, anebo dokonce zítra během toho státního svátku před některý z těch hobby marketů, a všimněte si, kolik Čechů a Češek tam bude úpěnlivě nakupovat a zvlebovat své domky, zahrádky, byty a tak dál, místo toho, aby když žijí ve společnosti služeb, si na to objednali teda službu a nechali si to servírovat. Vím, že jedním teda z velkých oponentů té koncepce společnosti služeb mezi českými sociology je profesor Keller, který teda říká, že jestli teda Češi žijí ve společnosti služeb, tak asi žije v nějaké úplně jiné společnosti, než to je české ale to je prosím vás jenom na jinou debatu. Jinak teda prosím vás podotýkám, nejezděte zítra před Hobby Market, ale slavte, byť teda už neexistující československou státnost, zajděte si na hrad či jinam, abyste se teda pokochali znaky aspoň české státnosti. Nevyžívám vás k žádným útokům na prezidenta ani ničemu jinému, takže prosím vás to ode mě nečekejte. Tak, klíčové charakteristiky postindustriální společnosti. Takže jednak ekonomika služeb. Další důležitý rys, který teda Bell zmiňuje, je, že profesionálové a techničtí pracovníci jsou to nejdůležitější a co zároveň potom zmiňuje dál, což souvisí taky samozřejmě s posunem od v toho hrubého průmyslnictví k té společnosti služeb je, že čím dál tím bude větší role ne nějakého toho prostého profesního technického vědění, to znamená nějakého toho technického vzdělání, ale nějakého toho teoretického vědění, to je role univerzity. Dokonce bych řekl, že opravdu univerzita je takový emblém té koncepce postindustriální společnosti. Zároveň teda Bell říká, že to, co se bude dít, tak bude určitě ve velké míře plánování technologií. Jenom prosím vás podotýkám, že díky tomu koncepcí, která je poměrně zase blízká té koncepci postindustriální společnosti a na ní v zásadě navazující, je i koncepce, kterou označujeme jako koncepce vzdělanostní společnosti. Ale prosím, abyste to nesměšovali s tím, co si tak mnozí politici myslí, že to je vzdělanostní společnost a sice, že to je společnost, kde hodně lidí má vysokou školu nebo maturitu. Prosím vás, to je kvantitativní pohled na věc, který je zcela zavádějící, který mu teda bohužel i česká vzdělávací politika podlehla v posledních zhruba 15 letech, ale vzdělanostní společnost je skutečně koncept kvalitativní a právě klade důraz na tu důležitost teoretického vědění a na to, že čím dál tím víc lidí by teda k němu mělo mít přístup. Tady máte ještě další příbuzné koncepce. V současnosti hodně se traktuje koncepce informační společnosti, případnou síťové společnosti a atd. Takže tímto teda mějme společnosti za probrané a jejich koncepce s tím, že samozřejmě, jak už jsem změnil na začátku, těch koncepcí je daleko, daleko víc takže s poklidem určitě můžete studovat další další koncepce. A samozřejmě si klaďte otázku, jestli některé z těch popisů jsou relevantní, žádné, všechny, jaká je česká společnost a tak dál. Ostatně já, když učím kurz, který je symetrický s tímto kurzem v angličtině v letním semestru, tak studentům nedávám vypracovávat wiki hesla, ale vypracovávají seminární práci na téma, jaká je moje soudobá společnost a snaží se najít pro ní nějaký originální přívlastek a popsat Takže můžete si tohle udělat jako mentální cvičení. A teď samozřejmě slyším, je, že Maria to bych dělal daleko radši než Wikieslo, to Wikieslo je trápení a tak dál. Tak prosím vás, mějte na paměti, že Vikeslem doplňujeme mezery v české Wikipedii, která je hodně děrovatá, takže buďme na to rádi. Tak, a pojďme k dalšímu tématu, a to je téma sociologického výzkumu. A ne, jak sociologové vědí to, co vědí, když teda necucají z prstu někde na gaučích, v domácnosti, anebo po kavárnách či vinárnách. Mimochodem, tady si dovolím jeden takový možná bonmot, ale je to tak, troufnu si říct z vlastní zkušenosti, že vlastně sociolog je, když to řeknu velice jednoduše, pořád práci. No protože když prostě budete dělat někde zedníka, tak jdete s fosum, že ho, prostě na stavbu, ve čtyři, dejme tomu, vypadnete a pak prototypicky typicky asi půjdete do nějakého nejbližšího restauračního zařízení zapít, že jste to zase přežili a že vám ta zeď nespadla dneska. Ale sociolog, když dejme tomu prostě bude třeba i působit jako vyučující, tak teda prostě si tak jako hraje, že ho, teda profesně v té škole, dejme tomu, dělá si nějaký ten svůj výzkum. A pak, když půjde do toho restauračního zařízení, tak on jako nevypíná a nejde zapít, že mu teda ta přednáška jako udržela pohromadě, že se mu nerozpadla, ale on v zásadě jde zase vlastně zkoumat tu společnost. Takže opravdu jako nekončí. Prosím vás, protíkám, i sociologové a socioložky spí, takže to je moment, kdy teda v práci asi nejsou, teda s výjimkou teda nějakých extrémních případů, kdy už jim to v hlavičkách hrabe natolik, že už teda nejsou schopni ani usnout, ale to už je extrémní. Takže. Položíme si otázku, proč sociologové a socioložky zkoumají. Úplně stručně se otřeme o to, jak se v Fuzovkách rodil sociologický výzkum. Popíšeme si, jak teda vypadá ten základní proces těch výzkumných prací a pak se teda poučíme o tom, jak zkoumat o metodách. A zmíním se i o tom, i na nějakých hraničních případech si ukážeme, že je to hodně diskutabilní, jaké etické zásady se ve výzkumu sociologie uznávají. Tak první otázka je, proč vůbec zkoumat. Tak řekl bych, že je samozřejmě krásný, když nějaký sociolog, anebo případmo samozřejmě někdo z příbuzných disciplín, jako je politologie, antropologie, či dokonce psychologie, přijde s nějakou teoretickou koncepcí, klidně teda i v Fuzovkách vybádanou v kavárně prostě nad svým oblíbeným nápojem. A, ale bohužel prostě bez vazby k realitě může ta teorie stát zatraceně, zatraceně na vodě. A proto, aby teda to, co v Fozovkách se snažíte říct o těch třeba soudobých společnostech, což je to, co dělá sociologie, mělo nějakou hlavu a patu a mělo oporu v realitě, tak proto se teda dopouštíme toho, čemu říkáme výzkum. No a skrz výzkum buď můžeme teda teorii nově vytvořit, anebo případně upravit teorii. Takže to, co tady je nakresleno, tak by mělo být něco jako nikdy nekončící kruh mezi teorií a výzkumem. Podotýkám, že z mého pohledu je teda špatně dělat jenom čistou teorii bez vazby k výzkumu a případně jenom čistý výzkum bez vazby k teorii. Ale opravdu tyhle dvě oblasti propojovat. Tak, stručná historie. Teď samozřejmě, kdybychom zapátrali v učebnicích, tak bychom našli lecos, ale das jaké výklady, a šli bychom možná až do Mezopotámie, jak prvním výzkumem už bylo sčítání lidu a do Egypta a spol. Ale prosím, sociologie ta výzkumná metodologie je v tomhle poměrně skromná, takže skutečně to, co snese srovnání asi se soudobým výzkumem, tak se výrazně odehrává až hruba v období po první světové válce. Já vím, že i to je pro vás téměř tak staré jako v té Mezopotámii, ale vy jako sociálně vědní učenci teda mezi tím činíte rozdíly. Běžná populace bohužel kolikrát ne. E, takže zhruba období po první světové válce nejvýraznější teda těžiště, ale to souvisí s tím, jak sociologie se z Evropy přesunula do států, tak najdeme zejména ve státech, a to zejména teda na Čikákské univerzitě, ale e, jsou i mnozí teda velcí výzkumníci evropští a mezi ty největší propagátory toho empirického výzkumu patří zejména teda Rakušan, později teda taky prchnuvší za moře, e, Paul Felix Lazarsfeld. Tak z těch američanů zmíníme dva, ale prosím vás, to neznamená, že nikdo jiný neexistoval, ale tím asi nejznámějším tou osobou z té čikáské univerzity byl Robert Ezra Park, který v duchu toho, že teda působil v zajímavém městě, tak založil teda tradici zkoumání města, No a další Willem Ogburn, který v zásadě přinesl do sociologie požadavek, který do dneška je rozporný a do dneška se hojně diskutuje, to je, že teda máme zkoušet i v sociologii něco kvantifikovat, měřit, a že zároveň máme používat nástroj, které používají ty jiné, exaktnější disciplíny, to je statistiku. Tak, pojďme teď k procesu výzkumu. Omlouvám se, že tohle se mi nepodařilo vtěsnat do jednoho slajdu, ale nedokázal jsem něco takového udělat, ale jak to teda vypadá, když se zkoumá, prosím úplně obecně, jo, bez ohledu na to, co budeme zkoumat, já se budu snažit to doprovázet nějakýma reálnýma příkladama, jak by to mohlo v nějakém konkrétním případě vypadat. Tak, definice problému. Prostě na začátku, když chcete něco zkoumat, tak prosím vás, musíte tušit, co budete zkoumat. Jo, to znamená, musíte opravdu prostě mít jasno v tom, co chcete zkoumat. To jasno z pravidla akademičtí výzkumníci si musí udělat sami, protože na základě toho potom požádají o nějaké ty peníze, prototypicky nějaké grantové agentury, ty své univerzity a tak dále, a ty pak teda buď přivolí nebo nepřivolí. Samozřejmě to téma musí být dostatečně zajímavé. Takže dejme tomu, prosím vás, teď úplně čistě hypoteticky vymyslím příklad, že třeba by nás zajímalo, jaké jsou studijní trajektorie studentů nastoupivších v letošním roce na Fakultu sociálních věd. Takže to by byla moje definice problému. Prostě chci vědět, kam doputovali v tom studiu, jestli nám pokračují v navazujících magistrech, jestli nám vypadávají a tak dál. No, to by mohl být třeba můj problém. Tak, Potom to, co dělá výzkumník standardně a dneska víc než kdy jindy, protože ten přístup k literatuře je díky celosvětové internetové síti téměř neomezený, je, že teda začne číst. Akademický výzkumník opravdu se může začíst na hodně dlouho takže prostě teď, kdybych si vymyslel ten problém, že budu zkoumat ty vaše studijní trajektorie, tak bych nejspíš teda used počítači, nastartoval tam všechny ty databáze, knih a článku, který máme k dispozici a začal hledat, co všechno k tomu fenoménu nějakých studijních trajektorií už kde kdo napsal, začal zkoumat, i jestli už k tomu někde něco nevyskoumal, jestli jsou nějaká výzkumná data k dispozici a tak dál. Někdy se může v této fázi zjistit, protýkám ne u toho problému, který jsem tady předestřel, že už v zásadě k tomu existují výzkumná data. No a pak v fotovkách, když to řeknu tím vaším jazykem, tak je jenom stáhnu, analyzuji a mám uděláno. Tomu z tomu říkáme sekundární výzkum nebo výzkum od stolu, bychom mohli říct v angličtině, teda desk research, prosím vás, výzkum od stolu, tomu většinu neříkáme teda v češtině. No, Většinou to ale takhle triviální není, že bych si prostě jenom stáhl a analyzoval. I když podotýkám, že zrovna sociologii máme to štěstí, že ta data z těch velkých, zejména mezinárodních výzkumů, jsou opravdu na jeden klik ke stažení, takže leda, co opravdu není potřeba zkoumat znova, ale dá se spočítat z těch dat, která získáme v podstatě zadarmo a i hned. Tak kdybych ale neuspěl, a to většinou neuspěju, tak bych dál si formuloval co si čemu říkáme výzkumné hypotézy. Dejme tomu, že prosím, třeba výzkumnou hypotézu v těch strategiích studia těch nově nastoupivších studentů prvního ročníku, bych třeba vytyčil následující očekávám, že drtivá většina z vás, dejme tomu minimálně 85%, prostě doputuje zdárně za cca 3 4 roky k bakalářskému titulu. Očekával bych, dejme tomu, podle nějaké té další hypotézy, že třeba drtivá většina z těchto z těch úspěšně ukončivších bude pokračovat v navazujících magisterských studiích. Očekával bych zároveň, že třeba drtivá většina nebude měnit obor studia, ale bude studovat v těch navazujících oborech a tak, tak dál. stvořil bych jednotlivý výzkumný hypotézy, který můžu na základě toho výzkumu nějakým způsobem ověřit. Tak pak bych musel rozhodnout o tom, jak vlastně budu zkoumat. Tomu říkáme design výzkumu. No, tak v tomhle případě, když bych v úvodovkách se rozhodl zkoumat takovouhle věc, tak bych to asi měl, dejme tomu, ze své pozice studijního proděkana, na poměrně jednoduché, protože bych mohl jenom sedět u stolu, vytahovat data ze SISu a sledovat, kdože nám to teda zdárně nekončí to studium, protože tu se mu nepodařilo něco, tu zjistil, že jiná škola je zajímavější, tu zjistil, že vůbec vysoká škola ho nebaví a tak dál. No a takhle bych prostě několik let teda sledoval ty vaše osudy z těch dat a na základě toho se potom dobral k nějakým těm odpovědím na ty svoje výzkumné hypotézy. Ale mohlo by to být složitější třeba, že by mě ještě zajímalo v fotovkách, co si vůbec vymyslíte o studiu a tak dál, takže bych musel ještě stvořit nějaké dotazníky, ty vám dát, nechat vás je vyplnit a tak, tak dál. Jo, takže tohle je relativně tvůrčí fáze, kdy dokonce je to tak, že na stejné výzkumné hypotézy, to znamená nějaké ty otázky, které si položíme, můžeme použít různé způsoby, jak to sbírat teda příště debata o výzkumných metodách. Tak pak teda nějakým způsobem dělám to, čemu říkáme seberu data, což v mém případě by teda znamenalo, že bych asi nejspíš teda sahal pravidelně do toho SISu a zjišťoval, co se s vámi odehrává, případ mu pán posílal nějaké ty dotazníčky, ale může to být daleko bohatší, vy teda debata příště. No a pak bych musel nějakým způsobem s těmi výsledky, s těmi daty, která bych dostal nějak zakouzlit a snažil bych se odpovědět na ty svoje výzkumné hypotézy, na ty otázky, které se kladou a snažil bych se <coughs> nějakým způsobem to přetlumočit, nejčastěji teda do nějakého článku, knížky nebo něčeho, čemu obecně říkáme výzkumná zpráva. No a když bych tohle všechno udělal, dejme tomu, že kdybych zkoumal tu vaší skupinu po dobu celého studia, tak vzhledem k tomu, že ještě můžete mít před sebou perspektivu i doktorského studia, tak bych tohle dělal třeba 10 let, tak by se pak ukázalo, že jsem třeba něco na tom výzkumu zapomněl, něco by mě zajímalo ještě víc a tak dál. No a dostal bych nápady pro další výzkum a tohle kolečko v fozovkách bych zase znova opakoval. Tak, teď tuším, že jsme s časem už relativně na konci, ale ještě můžeme začít, tak to je super. A začneme teda další kousek o výzkumu, a ne teda jak reálně zkoumáme, jaké jsou metody výzkumu. Tak, těch metod existuje určitě víc, než je na tomto slajdu, nicméně tady jsou asi ty nejzákladnější a tady teda i věrně kopíruju Gidencovou učebnici. Takže řazeny jsou teda bez ohledu na nějakou jejich frekvenci užívání, ale je to zcela arbitrární. Tak jednou z technik, kterou používáme, je etnografie, zejména teda pozorování, kdy si troufnu říct, že to je relativně pomalý postup, může trvat klidně i několik let, ale umožňuje relativně hluboký vhled do toho zkoumaného problému. Představte si, že opravdu prostě, kdybych chtěl provádět třeba etnografické zkoumání toho, jak žijí vysokoškolští studenti, tak bych se prostě, dejme tomu, prostě na několik let stal vysokoškolským studentem, ale vrát se do hrobu Magore, to si takovou hlášku, že ho bych vyslyšel a, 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 prostě chodil bych několik let s váma na přednášky, na nějaké klubu a tak dál a pak bych se psal teda slavnou studii o tom, jak žijí současní vysokoškolští studenti. A, mimochodem teda, aby jsme to ještě do, eh, pověděli, eh, tak my jsme na anabázi ale vrace do hrobu absolvovali s naším panem ředitelem asi před pěti lety, eh, napadlo to mě, přiznávám bez mučení, eh, jsme jeli na seznamovací víkend pro první ročníky jako nastupující první ročníky a bylo to nesmírně milé. Eh. Teda pro mě, doufám, že i pro ty ostatní účastníky. Pravda, pamatuju si, že pak padaly brady při tom, když nás představovali a říkali, že budeme přednášet a tak, a mě už bylo pak smutno, ale tak to už je jiná věc. Omlouvám se. Budu se snažit napravit to v příštích letech. Ne, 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 už... Myslím, že už jsem slyšel moc krát zjada kosa, takže tohle už není pro mě. Ale bylo to moc pěkný, myslím, že půl roku jsem se systematicky připravoval, nechodil jsem do televize, nechodil jsem na deontevřených dveří, pravou jako poctivá výzkumná příprava. Tak, pamatuju si jeden jediný závěr výzkumný, který mě teda tenkrát šokoval, ale o to víc teda smekám před našimi studenty a studentkami, protože mi tenkrát bylo vysvětleno, že jak se ty SCIO testy skládají o víkendech, tak drtivá většina teda těch, co je skládají, jsou minimálně pod vlivem částečným alkoholu a je zázrakem, že vůbec ten test vyplní. Tak, ale to je... To je tak, když se dokonce ani neptáte a dozvíte si něco, co jste ani nechtěli vědět. Tak kvantitativní šetření, nejčastěji teda nějaká dotazníková šetření, která zkoumají relativně v úzovkách povrchově, ale velice rychle na velkých skupinách. To znamená, není problém, kdybych se teď rozhodl, abych rozposlal prostě nějaký dotazník třeba všem čtyřem tisícům studentům, studentkám na fakultě a vy jste mi to prostě během jední noci vyplnili, abych to během další noci zpracoval a měli jsme výsledky. No a poslední hojně používanou metodou, byť znova podotýkám, není to úplný výčet, jsou experimenty, dokonce v sociologii nejsou asi až tak časté, které jsou nesmírně zajímavé, když teda manipulujete s nějakými těmi podmínkami, ale může to být velice ošemetné, tady máte ukázky dvou teda známých experimentů o poslušnosti a toho Zimbardova vězenského experimentu, příště o tom lehce promluvíme a tam je na tom patrné, že teda ty experimenty mohou být Proklatě nebezpečné i pro ty, jejichž se teda ten výzkum týká, a je v fozovkách otázka, zda eticky je to přípustné, či není to přípustné, tak to zkoumat. Tak v tuhle chvíli já bych dneska skončil, protože nemá smysl začínat ty jednotlivé metody, takže tímto se s vámi rozloučím. Za týden se budu těšit, že si budeme dál vyprávět o výzkumu. Takže pěkný den.